Jenom zopakuju, rozhodně nechci stahovat lopatky dolů, čili bych je stahnul, tak se mi páteř zavře a místo, aby laty si mu stahnul přes ty paže nahoru, tak mě bude tahnout páteři, ta se mi prohne, vytáhne se mi hrudník a pak by to vypadalo nějak asi takhle. My budeme chtít ty nohy tak. A teď protahuji ty nárty, zadek dám dozadu, to je důležitý. Jo, nechci mít zadek tady. Takže zadek tahnu dozadu, ale chodidlama tahnu dopředu. No a tohle mě začne zvedat. Tam to jde úplně od spoda. Jak protahnu ty nárty, tak mě to, hele, teď jsem se nezvedl ještě vůbec já, teď to pustím, udělám nohy a už mě to takhle zvedlo. Teď už ale přes nohy to nepůjde, ty mi teď jenom pomáhají. Takže můj cíl je, že tam, kde se držím, je pevný bod, ke kterému se prostě to tělo přitahuje. Takže přesný opak tohodle.